Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan generál a europoslanec Hynek Blaško. Pane generále, slyšíte mě? Ano, slyším vás. Konečně se dobrá věc se podařila, pane Kapal. Výborně, výborně. Tak je to, jsem rád. Takže vítejte u nás na Svobodném rádiu a doufám, že nám to bude fungovat dobře. Takže, pane generále, jak trávíte nucenou karanténu? Protože pokud jsem se dočetl, vy nejezdíte do Štrasburku, ale děláte to po Skypech, ne? Po Skypech. Ne, já z tohohle toho se nezúčastňuji, já se zúčastňuji jenom těch, jak se hlasuje, takže tam mám jakoby 100% účast a ostatní řeším pomocí e-mailu, ale zapomněl jsem na jednu věc, tak jsem byl rozrušený, že mi to nešlo, tak se popřát všem posluchačům příjemný poslech a doufám, že je nesklamu. Tak, pane generále, v první řadě, prosím vás, paní Konečná si udělala nějaký video, kde opět napadla vás a pana Davida s tím, že jste hlasovali nějak proti nějakým sochám normalizačním nebo tak nějak. Víte o tom něco blížšího? On se na to ptal nějaký posluchač už před časem. Já říkal, aby s tím dotazem zavolal. Teď já jsem to video paní Konečný neviděl a nevím, o co se jedná. Tak jestli náhodou si na to nepamatujete. Ne, já vím, že mě napadla jenom jednou kvůli tomu hlasování Ribbentrop-Molotov. Tohle to teda nevím, ale jestli tetička si přihřejvá nějakou svoji divnou polivčičku, tak ať to rychle nechá, protože ona, jí nikdo samozřejmě neřekne, že když bylo hlasování o migrantech a všechny tyhle věci kolem dokola, o financování migrační vlny, tak byla všema 10 pro. Tak ať je paní Konečná naprosto v klidu a trefuje se do těch, kteří prostě si to zaslouží. Ale já mám takový neblahý dojem, že prostě paní Konečná v tomto smyslu, pokud je to pravda, co říkáte, já jsem to teda nikdo neviděl. Já taky ne, právě. Ale říkám znovu, ať mě nechá na pokoji. Jo, protože to, co si dovoluje tímto pádem, tak to už je někde za hranou a myslím, že si to vyříkáme, až se tam dostanu do toho parlamentu, tak mezi čtyřma očima a určitě jí to nebude příjemný, tyto dámě. Já nevím, proč takhle v podstatě na vás útočí, to už je po několikáté, kdy útočí na vás a pana Davida jako na SPD, ona neútočí na vás konkrétně, ale na SPD přes vás. Pane generále, vy jste psal paní Lejnové dopis, jestli se nemýlím. Můžete to posluchačům osvětlit, o co se tam jednalo a proč jste k tomu sáhnul? Tak jednalo se tam o to, protože jako mně se nelíbila a nelíbí samozřejmě ta retorika, kterou spouští. Jo. Myslel jsem si, že skutečně odkudem Velké Británie, tam ti nahoře, jo, dají hlavy dohromady, samozřejmě ty, které nikdo nevolil, že dají hlavy dohromady a že změní retoriku, že spíš než zase budou někomu vyhrožovat, jo, a dělat tohleto divadlo, jakože vyhrožuje Maďarsku a kde si cosi, prostě že tohle to už nebude, že se budou všichni snažit prostě Evropskou unii všem občanům evropských států nějakým způsobem prostě, jak se to říká, no, aby pro ně byla prostě skutečně tou institucí, kterou si myslí, že by mohla eventuálně být. Ale opak je pravdou a proto jsem jí napsal dopis, že teda skutečně tudy cesta nevede. A kromě toho s tím Maďarskem, že jo, a Polskem, co je komu do toho? Oni jsou zatím ještě žádný
žádná Evropská unie není povýšena na stát, jehož jsme my jakýmsi okresem, jo, to sami Poláci, Maďaři a další, jo, aby jsme museli poslouchat vrchnost z Bruselu. Ať si to nechají. Prostě tohle to se mi nelíbí, ale oni si žijou někde v tom svým světě a tohle to je vůbec nezajímá. Proto se chovají tak, jak se chovají. Já jsem to tam v tom dopise prostě napadal. Kromě jiného posléze jsem napsal dopis Sassolimu, předsedovi parlamentu. Ano. Protože bylo zasedání 5.6. Mělo být ve Štrasburgu, to bylo zrušeno, bylo to jenom v Bruselu. A tam samozřejmě už vlastně jakoby státy začaly dělat opatření, že jo? Tak jsem tam nejel a možná jsem dobře udělal, protože tam bylo spousta těch ze zemí, které jsou napadený tím koronavirem daleko, daleko, daleko víc než Česká republika. A já jsem mu tam přímo dal, že nesplnil prostě svoje povinnosti chránit poslance a že je přímo vystavil nebezpečí života, protože ten koronavirus už ty Belgii řádil, jo, a on tam svolá shromáždění, nebo respektive, že jo, poslance. Ano, ano. A teďka, že jo, mělo by tam být 700 poslanců a teď si vemte kolem dokola, co je těch všelijakých lokajů, lidí, kteří jsou zaměstnáni v kancelářích a tak dále, tak to se mu teda jako tam prostě dával za vinu, že ohrozil nejenom nás, ale ohrozil tím i naše rodiny v podstatě, rodiny těch zaměstnanců parlamentu a tak dále. No, přijde, že si někdo obtěžuje odpovědět a nějaký tadyhle čičmunda nesahá panu Sassolimu ani pokotníky, jo. Takže co on by se obtěžoval někomu odpovídat. Takže no. Taková je situace. To je taková arogance, že to skutečně nemá období. Další příklad je ten, že jsem napsal na Evropskou komisi ohledně toho, jak se bude vyvíjet ta směrnice o zbraní. Ano. Samozřejmě, že ta dáma tam odsud mi odpověděla, že jako vyznělo to pro mě asi tak, jestli náhodou nejsem blbej, že neumím číst a že o tomhle tom rozhod Evropský soudní dvůr. Ona si ze mě dělá normálně vrtuly, no takže samozřejmě připravuje si další dopis, který jí pošlu, ať si takovýhle jednání nechá pro svý děti do školy, nebo pro koho, jo, ale já, že jí to teda nežeru a žrát nebudu, buď mi odpoví, nebo prostě budeme pokračovat zase nějakým jiným způsobem. Ale jako, aby mě odpověděla takovýmhle způsobem, no tak to, ať se na mě někdo nezlobí, ale to za ty prachy je tam zadarmo drahá. No, oni se chovají takhle arrogantně, protože ten Evropský soudní dvůr uznal vinným Českou republiku, že nedodržuje ty kvóty, to přerozdělování těch migrantů, který byl zakotvený v Dublinu 4, ale Dublin 4 přijatý nebyl a přesto Českou republiku, Maďarsko a Polsko ten soudní dvůr jakoby odsoudil. Co na to říkáte, že oni tvrdí, že tam taky můžou přestat posílat peníze a zbavějí, můžou nás jako stát zbavit hlasovacího práva, teda Česko, Maďarsko a Polsko. Slovensko tam vzalo, já nevím, pár těch uprchlíků, takže tyhle se to netýká, díky paní Čaputové. Tak co na tohle říkáte? Tak jako odešly peníze s odchodem Velké Británie, že jo, na významný podíl. No, takže jestli nám budou vyhrožovat, že nám nedají peníze, no tak já nevím, adekvátní reakce vlády by měla být, dobře, tak náš příspěvek je nula. Přesně tak, ano, ano. No tak jako jaký pak prostě caviky.
To jsou, a zrovna teďka mě naskočilo, že lidi, jak jsem měl tady několik diskuzí na Facebooku, tak pořád Evropská unie nám dává peníze. Evropská unie nám žádný peníze nedává, protože to není žádný útvar, který by peníze vydělával. Ten jenom peníze bere státům a tyto peníze přerozděluje zase nějakým záhadným způsobem, prostě tomu více, tomu dala, tomu a tak dále, jo. Ale to jsou všechno naše peníze. No jistě. Těch, co platí daně, tak z toho alikvotní část se posílá do Bruselu. Takže, vážení občané, nic vám Brusel zadarmo nedá. To si všechno si zaplatíte. Já jsem tady, pane generále, před časem dostal materiál spočítaný přesně v tom jejich fiskálním období na těch 8 let a my, tam bylo v toho uvedeno, bylo to od ekonomů, bylo tam uvedeno, že za těch 8 let dostaneme zhruba asi 965 miliard korun, ale dáme tam za tu dobu na odvodech a na všech těch platbách, které my jdeme, které jdou ven, tak my tam dáme do té Evropské unie přes 2000 miliard za tu dobu. Takže oni nám sem dávají v podstatě ani ne polovinu toho, co my tam posíláme a ještě dělají takovýhle obstrukce s tím, že jo? No jistě, a jo, ještě jsem zapomněl vlastně na to, že jsem ty Lejnový do toho dopisu napsal, že by bylo na nejvýš nutné a potřebné, aby se zastavil ten takzvaný Green Deal. Ano, ano. Protože v současné době státy prostě se nachází v takové situaci, že kdyby ještě museli platit ten Green Deal, tak je to položí úplně. Že jo, Kalousek tady vykřikoval, puste mě na ministerstvo financí, já tam za 8 hodin vylezu a budu mít 30 miliard v kapce. Jo, samozřejmě, a tě má, já tomu klidně věřím, ale mě by hrozně zajímalo, jakým způsobem. Já mám solární baroni, šup, hotovo, 30 miliard ročně, neziskové organizace, politické neziskové organizace, kterým naše ministerstva přispívají. Ano, ano. Tomu Jandovi, že jo, a ten jeho spolek a tak dále. Takže to prostě, tam těch miliard lítá vzduchem hodně. Jo? Jenom je potřeba mít koule na to a říct konečně, že už tudy cesta nevede. Prostě jsme u zdi, opíráme se o zeď a musíme nějakým způsobem nastalou situaci řešit. Tak začneme s těma neziskovkama, začneme s těma solárníma baronama. Jo? Kdo všechno je v tom namočený? To prostě... To byly minulý vlády, no. Ano, všechno minulý vlády, ale ono toho, Tomi to tam říkal v tom, říkal to v, myslím, že ve sněmovně, to vyjmenovával, že zbytečně vyhazujeme 100 miliard právě na takovéhle nesmysle, a další stáhnout všechny vojáky z misí, protože konkrétně Afganistán nás stojí strašný peníze, 1,5 milionu denně prej, a po tom podpisu takzvané mírové smlouvy, jak podepsal Donald Trump při tom té kapitulace, tak tam už bychom nemuseli vůbec být. Můžeme být zpátky doma, nemusíme platit ty šílené peníze. Tak jak se nás to stavíte na ty naše účasti na těch misích? Konkrétně čeští vojáci jsou na 11 zahraničních misích. Někdo potřebuje mít... Haló? No, slyšíme se. Aha, něco tam žbrtá. No, to jsou telefon, tady lidi píšou SMSky. A, takže já říkám, podle toho, co já jsem to, takže mise v podstatě byla v Afganistánu splněna v roce 2013. Nevím, co tam dělali dalších 7 let. Hmm. A za druhý jsem někde čet, že Mali je francouzský Afganistán. Ano. Jo, že tam je to pěkný, tam asi je to velmi pěkný.
jo, a tak dále a tak podobně. Prostě přidali jsme se taky v některých těch misích k roli určitých provokatérů a jak říkal jeden můj bývalý nadřízený, že jsme traviči studní, jo, a v tomto případě bych řekl, že to docela jako sedí. Francouzi si v Mali to tam roztentovali, nevím, co tam děláme my. Já vám to řeknu, hlídáme tam těžbu uranu pro francouzské jaderné elektrárny, kvůli tomu tam ty Francouzi jsou, protože... Tak ať si tam dají svoje vojska. No právě, přesně tak. Tam dají tolik, aby to byli schopni uhájit. Ale nevím, proč v takovýhle zemi, co tam děláme, jako... Ne, tady prostě je jakási ta... Když se na to podíváte, tak my furt musíme někde čnět v něčím zadku. No. Ale podívejte se, situace Turecko, Řecko. Jo? My nejsme schopni tam poslat nikoho, v podstatě. Jo? To je velice zajímavé. A do Mali posíláme po zuby ozbrojený vojáky. Na řecko-tureckou hranici nejsme schopni prostě vyčlenit skoro vůbec nic. A Evropská unie před Erdoganem leze po zadku a ještě mu cpe peníze, tak jak jsem hlasoval, co trhali jenom toho Davida za to hlasování, tak já jsem byl rovněž proti tomu, aby se Turecku dávali peníze, protože do těch zemí, které usilujících o členství, tak samozřejmě, že tam bylo zahrnutý Turecko. Ano, přesně tak. A proti tomu jsem. No, aby se jim dávali další prostě peníze. To je do nebe svolající. A co dělá NATO? Tady hrozí obrovský konflikt mezi dvěma členskými státy. Slyšel jste nějaké prohlášení vedoucího představitele NATO? Ne. Akorát toho plkala se 4 hvězdama tady u nás. Ano. To je všechno. Ani ten se k tomu nevyjadřuje, samozřejmě, protože má strach. Jinak chtěl jsem ještě říct jednu věc. Když jste se zmiňoval o tom, že prosazují pořád ten Green Deal, ten zelený úděl, je to nesmysl, je to, opravdu by to ničilo ekonomiku, ale podpořeno, představte si, že celá Evropská unie je pod vlivem Mezinárodního měnového fondu a teďka ti představitelé Mezinárodního měnového fondu říkají, že zásluhou toho koronaviru a té pandémie bude ta krize finanční, která už teďka tady je, takže bude nejhorší, ještě horší, než byla v tom 29. roce. Jo? A teďka v tomto 12 evropských států podporuje, že si ještě budou v podstatě z kapsy vyhazovat peníze na zelený nesmysly, které nikdy stejně fungovat nebudou. Jenže, tak co na to říkáte? Víte co, to podle mýho názoru, já nejsem žádný super jaksi člověk, který by dokázal předvídat jako to, věci až tak, já nejsem Nostradamus, ale obávám se jednoho jediného, že toto, co se stalo s tou nákazou, která se tak rozšířila, že prostě to má obrovský dopady na ekonomiku, tak se obávám toho, že začnou sociální nepokoje. A ty sociální nepokoje budou vedený snahou tou, že prostě lidem dojdou peníze a najednou se zjistí, že prostě takhle se dál žít nedá. Jo? Já chci svoje, přesně tak, jak to prosazují ti, kteří tam přišli a oni dělat nebudou, protože jsou hosti a tak dále. Takže toho se obávám nejvíc, že vzniknou sociální nepokoje a že se to obrátí všechno, tak jak jsme to nechtěli, i když jsme s tím nesouhlasili proti těm migrantům. Ano, ale ono... Protože oni se stanou takzvaným snadným cílem
protože oni pobírají všechno, jo. On přijede, dostane tarif, že jo, dostane všechno a ještě ubytování zároveň a kdesi, cosi, jo. A obyčejný člověk dostane co? Když si na to nevydělá, tak to nemá. No ale právě do tohoto v podstatě Erdogan začal zaprvé teda zásluhou Řeků a jejich statečnosti, na rozdíl od našich 8 policistů, které pan Hamáček, nebo jestli to byl Metnar, aha, policisti to byl tak Hamáček, poslal do Řecka, které, ale oni nešli pomáhat těm řeckým pohraničníkům, ale nešli pomáhat Frontexu, který tam právě ten Frontex pomáhá vozit ty migranty z libyského pobřeží do toho Řecka, takže úplně na druhou stranu jim ta poslala vojáky, tak oni se ubránili na těch hranicích a takže Erdogan přišel s tím, že se tam bude vozit starýma loďma, který před řeckým pobřežím potopí a podle mezinárodního námořního práva je ty Řekové budou muset zachraňovat. Takže ty řekli, že to dělat nebudou. Tam opravdu, pane generále, jak jste řekl, hrozí otevřený konflikt mezi Tureckem a Řeckem. A na to nedělá vůbec nic. Myslíte si, že to tam opravdu propukne, nebo se to, nebo ten Erdogan couvne, že mu Evropská unie zase nasype spoustu miliard, aby tam ty migranty držel? Otázka je, jak se k tomuhle tomu všemu postaví ruský prezident. Otázka je, jak se k tomu postaví tomuhle tomu všemu Čína. Evropská unie, o tu strach nemám, tam bude líst do zadku furt. To se neobávám, že by to bylo jinak, ale myslím si, že už jednou Putin zabránil svým vystoupením tam a myslím, že tam sklidnil tu situaci. Ano. Takže možná, pokud to bude chtít udělat, tak možná se do toho bude angažovat. Možná taky ne, tak hoši, tak když jste si to tam takhle rostl, tak si to tam vyžerte pěkně. No a my co? Jako, on nám sem bude posílat lodě s tisícema migrantů a my, protože máme málo svých problémů, tak je tady budeme živit a tak dále. A proto říkám, že se toho strašně obávám, protože jakmile dojdou ty sociální státy, které jsou tady ta humánní, demokratická, já nevím, jaká společnost, až dojde na okraj, až se odstne na pokraji svých sil, tak se ten problém bude řešit naprosto neadekvátně. Pan Kalousek vyhrožoval, že povede ozbrojený odpor proti vládě, že má 3 pistole. Pokud moje policie už nesebrala, tak teda opravdu v této republice je dvojí metr, protože kdyby to udělal kterýkoliv jiný občan a takovéhle prohlášení prostě pustil, to nemá s politikou nic společného. Tak okamžitě do hodiny je u něj policie, seberou mu zbrojní průkaz, seberou mu všechny zbraně a už si do konce života ze zbraně má ani neškrtne. A jo, ještě bude mít na krku trestný čin. No vidíte, a tady když poslankyně SPD na Facebooku napsala jenom, že jestliže tady Evropská unie zakazuje import invazivních neevropských rostlinných a zvířecích druhů, a ty, kteří tady jsou, třeba chtějí vymátit všechny daňky, že to není původní zvíře tady u nás v Evropě, chce vymlátit všechny, které se rozmnožily nutrie, chce vysekat všechny agáty, že to taky není původní evropský druh, tak jak to je možné, že sem teda voží invazivní nepůvodní druh nebo druh nepůvodní obyvatelstvo. A za to jí česká politicie stíhá. Pane generále, vy jste to řekl dvojí metr, ale řekněte mi, kde to žijeme, když tady politik, bývalý ministr,
řekne klidně, že má 3 pistole a že se postaví na do řady, kdyby někdo chtěl svrhnout vládu a nic se neděje. A za takovýhle to přirovnání těch migrantů k invazivnímu neevropskému druhu, což je pravda svým způsobem, tak oni požádali o vydání paní Maříkové a chtějí soudně stíhat, nebo trestně stíhat. Kde to žijeme, se zeptám, pane generále. Nechápal. A to není slov, pojďme se tomu společně zasmát. Protože v momentální situaci nic jiného nám nezbývá. A já konkrétně jsem tento článek dal posouzení právníkům, očekávám v brzké době jejich odpověď, zda teda podáme trestní oznámení na dotyčného bývalého jiskřičku a svazáka přenašeče socialistických myšlének, dodavů, jestli to podáme, či nikoliv, že uvidíme. Je to v běhu. To je dobře, to je dobrá zpráva, protože on už by potřeboval pan Kalousek klepnout přes prsty konečně, protože co ten si dovoluje, to si snad nemůže dovolit žádný jiný politik než on. Nevím. No, to je přesně tak. Pane generále. Divím se teda skutečně paní ministryni spravedlnosti, že ani k jednomu a ani k druhému nezaujala jakési stanovisko. Ano, to nezaujala. Protože si myslím, že v tomto případě, nebo v těchto dvou případech, ať je to živý případ nebo mrtvý případ, by měla občanům republiky vysvětlit důvody, proč je stíhána tato poslankyně a není stíhán tento poslanec. Protože pak každý občan tohoto státu si řekne, no jo, tak je tady opravdu ten dvojí metr. Kdybych to udělal já, tak se mnou. Podívejte se na toho chudáka Baldu. Ano. Jako zblbla SPD a on se nechal nachytat. Ale pane generále, přece nevěříte sluníčkářským médiím, pana Baldu, žádná SPD nezblbla, to bych s vámi naprosto nesouhlasil. Nebyl jejich členem, byl to jenom pomatený důchodce, protože... Pane Kapal, já jsem nic takového netvrdil, já jenom jsem to řekl, protože je to argument pro to, aby ho zavřeli, že ho zblbla SPD. Já vím, ale to je leštník. Je to prostě naprosto vágní, nic neříkající prostě věc. On sice tím, že pokácel stromy na trať, ano, ohrozil životy, za to je potřeba, aby byl potrestán, ale s ideologickým podtextem mu ještě přiložit, tak to už je teda vrchol. Ano, on tam pokácel jeden strom a tam právě napsal ten nápis, oni na něj přišli a proto mu přitížilo. A je to naprosto v pořádku, protože kácet strom přes koleje je nesmysl a to nemůže udělat zdravý člověk, ten člověk je nemocný. Nejdřív měl být podle mého názoru vyšetřen u psychiatru. Ale to, že to vkládají, že to je zásluha SPD, to je lež, protože pan Balda není členem ani čekatelem, ani příznivcem SPD. Je to normální člověk, který s ní nemá nic společného. Možná, že souhlasí s názory na migraci, které SPD prosazuje. Ale s tím by měl souhlasit každý slušný člověk, který se tady obává toho, co se děje díky těm migrantům na západě. To tady nechceme přeci. Takže asi takhle. Já, pane Kapal, proto nemám slušné výrazy, protože kdybych teďka začal mluvit, tak si budou lidi myslet, že jsem naprosto hulvát a křupan a nevím co, protože já proto slušné výrazy prostě nemám. Tak radši od toho pojďme pryč. Jdeme na další téma. Vrátím se k tomu Evropskému parlamentu. Co říkáte na to,
že Evropská unie, Evropská komise v rámci té pandemie, tady Itálie má přes 10 tisíc nebo přes 20 tisíc mrtvých, to je tady Belgie na tom je šíleně, Španělsko, nejlíp na tom jsou ty, v podstatě ty východní státy, tam těch mrtvých a nemocných je míň. Ale co říkáte na to, že paní Jovorová v této době, když Evropská unie se na ty státy totálně vykašlala, tak ona ještě prohlásí, že dá do České republiky 5,1 milionů korun na to... Euro dokonce. Euro. Jo. No tak to je mnohem víc. Tak na potírání fejků a já nevím, proruské nebo ruské a čínské propagandě a jejich prosazovatelů. Co na to říkáte, na tuhle paní Jourovou? To ty být. Prostě ta paní bude tak dlouho provokovat, až se nebude mít kam vrátit. Jo? Protože ač je zaměstnanec, koho chce, tak přeci jenom práce se dá vykonávat různými způsoby, ale ona je tak aktivní, mně to někdy připadá, jo, že když jako slyší Česká republika, tak jí normálně začne asi vrzat v kolenou a začne to strašně bolet a zjistí, jak ona vlastně tu Českou republiku nenávidí. Toto jsou nenávistné projevy z její strany. Ona si tím léčí asi to, že byla ten rok v té vyšetřovací vazbě, nebo co? Jo? A teďka to na nás tady hrne a myslí si, že my jako, my se, promiňte mi ten výraz, ale jiný tady nejde použít. A ona si myslí, že se před ní poserem. A zase... Jako, a nezlobte se na mě, znova říkám, vždycky jsem se snažil proti nikomu neútočit. Ale toto, tato dáma a několik dalších, to jsou prostě lidi, kteří nemají na to, aby vykonávali takovéto funkce ani jednu blboučkou buňku. Jo? Ale zase umějí přesně a do písmene, pane generále, poslouchat příkazy těch jejich loutkovodičů, který je na těch drátkách vodějí. To umějí hezky. Ať si ty peníze, které za to dostanou, třeba, nebo já nevím, jakékoliv další prebendy mají naslibovány, tak nechť si je užijí. Ale řekl bych, že jako dost riskují, pokud se budou chtít vrátit sem. Ale já si myslím, že by se jim tady nic nestalo, ty paní Jourové, stejně tak naši lidi se na ně vykašlou. Pokud se tady nezmění systém vůbec, to zatím nehrozí, bohužel. Ale takže by byla nějak stíhaná pro vlastizradu, to... Mě to hrozně štve. Já vám to věřím. Neměla taky dovolovat. Ale podívejme se jenom na to, co říkáte, to je moje další otázka, pane generále, co říkáte na to, že tady náš premiér, teďka odstoupím od koronaviru, ale náš premiér tady vykřikuje, jak on sem nechce nasunout ty migranty a já nevím, co ještě, ale podívejte se, jak přitom hlasují jeho europoslanci, které tam má paní Dlabajová, Charanzová. Vždyť ti hlasujou proti České republice. Co na to říkáte? Že? No já na to říkám to, že lidi tady v České republice je zvolili a tím, že je zvolili, tak tito naši spoluobčané zvolení si myslí, že prostě si můžou dovolit všechno a že vlastně Česká republika jim neleží ani v patě.
Proto se chovají a jednají tímto způsobem. Protože kdyby totiž chtěli hájit zájmy České republiky, tak nebudou v těch frakcích, ve kterých jsou, protože tam skutečně to jsou nemocní lidé, psychicky narušení lidé, kteří prostě tam v těch frakcích, kde oni jsou, tak tam prostě bačujou. Když vidíte ten v tom parlamentu vystupování některých těch lidí, to prostě je úplně, to vám rozum nebere, kde takovýhle člověk chodil do školy, kdo ho ved, jestli ten člověk vůbec měl rodiče, anebo ho vytáhli z nalezince někde. Jo? Prostě absolutně žádná, to jsou všechno sociopati jako prase. Jo? Prostě mě nic nezajímá, oni budou mlet a mlet a mlet ty svoje floskule a pořád a dokola a vůbec je ani nenapadne, že by to třeba taky mohlo být nějak jinak. Že by ta cesta, jak k těmhle těm věcem dojít, k některým, by mohla být taky třeba i jiná. Jo? Ne za vyhazování, když se podíváte na ten Green Deal, že jo? To jsou vyhozené peníze absolutně bez jakéhokoliv užitku. Užitku jenom pro někoho. Kdo si na tom namastí kapsu a tím to hasné. No právě ten. Já těmhle těm lidem, abych to dokončil, pane Kapal, já těmhle těm lidem nerozumím, protože moje myšlení se ubírá zcela jinými cestami než jejich. Že pan Babiš si s nima neumí udělat pořádek, je to asi dáno tím, jak on navenek vystupuje, ale co dělá v zákulisí pravděpodobně, jo, tak přesně tak se chovají ti jeho poslanci. Jo, prostě tak, jak to vede on, jak se to tady rozehrává v té republice, tak přesně to je odraz, jak zrcadlo v tom Evropském parlamentu. Víte, když jsem četl jakýsi rozhovor hned ze začátku po zvolení Piráta Peksy do Evropského parlamentu, tak jsem četl jeho nějaký rozhovor někde a tam byla jenom otázka, jak on bude zastupovat Českou republiku, jestli bude se jí hájit. A on říkal, já se necítím být Čechem, já jsem Evropan. Takže on už bere jako za hotovou věc, že tady bude jakýsi super evropský stát a ty národní státy budou zrušený, zničený. Co říkáte na takovýhle myšlení lidí, kteří se tam dostali tím, že je tam čeští voliči zvolili? Bohužel taková je tady tradice a já se teda jako lidem divím. Bohužel je to jejich právo, nebo bohudík je to jejich právo, že si můžou zvolit, koho chtějí, ale zrovna tenhle ten člověk, ten by, nevím, měl by asi se vrátit někam zpátky do školy k normálním učitelům, který by mu vysvětlili, co je podstatou světa a on už by přestal takhle blbě mlet. Jo, protože to skutečně ty jejich prohlášení, to je fakt, to by člověk nedělal od rána do večera nic jiného, než jenom tleskal. Ježiš, ale to jsou parečku, to jsou lidi na úrovni, no jo. A podívejte se, jak to tady vypadá, co tady vedou, jako co tady dělají, furt jenom vyřvávají o Mariáně, furt jenom Mariánu, dokonce by to, tak se staňme se národem feťáků, zahulme, jo, a někde jsem o tom psal, že nějaký psychiatr říkal, že prostě kdo kouří Mariánu, tak má problém s tou podstatou. Prostě já nevím, já to teďka nemám po ruce, abych to byl schopen jako přesně prezentovat, ale je to něco v tom smyslu, že ten jeho mozek už vůbec není schopen přijímat žádné informace, které by ho vedly správným směrem. Tak ono to je o tom, že když se pravidelně používá marihuana,
tak tam dochází k mnohem rychlejšímu a masivnějšímu odumírání mozkových buněk a v podstatě ty lidi ztrácejí, když to dlouhodobě používají, tak ztrácejí schopnost reálně uvažovat, protože jim ten mozek zkrátka ubejvá, řeknu to lidově. Jo. Ale je taky ubejvá, pane Kapal. To ubejvá každému. To je, užívá... Že jo, o tebe dětku, co zaj vykládáš, co si o sobě myslíš, no tady hulí, to není žádná pravda. Tak proč to prosazujete? Jinak člověk se narodí a hned půl hodiny, nebo hodně, okamžitě po narození mu začnou odumírat ty mozkové buchy, to je jedno. Pane generále, ale teďka na závěr té první hodiny, co říkáte na to svinctvo, který udělal ten starosta Prahy 6, Ondřej Kolář, s tím, že využil zákazu shromažďování díky té pandemii a nechal odstranit tu sochu maršála Koněva. Co na to říkáte? Že tento pán si vůbec a další protagonisté této akce vůbec neuvědomili, co činí. Protože samozřejmě maršál Koněv kromě té osvoboditelské role měl i tu potlačující roli a bohužel jeho jméno je spojeno i s dalšími věcmi. Takže jako třeba s Maďarskem a tak dále a tak podobně. Jenže tito pánové si neuvědomují, že kdyby tam nešel on, tak tam půjde někdo jiný, kdo bude ochoten ten rozkaz splnit. Samozřejmě, že tohle ten člověk, pokud by se zprotivil sovětské moci, tak by s ním bylo náležitým způsobem jaksi postupováno vůči jeho osobě. Známe ty věci, které se tam odehrávaly a bylo to krátce po smrti Stalina, že jo, 56. rok, po 3 roky po smrti Stalina, kdybych kecal, tak mě opravte, pane. Ne, je to, Stalin už je věci a 50. a v 56. roce byla maďarská občanská válka. No a tak jako možná, já to radši nechci rozvádět, protože to je velice, velice kluzký let a mohl bych spadnout po hubě do močůvky, to bych jako nerad. Myslím si, že tento akt jako tomuto pánovi moc neposloužil a pokud se začal obávat jakýchsi represálí, tak se obává podle mě docela oprávněně, protože přeci nikdo nenechá na sebe beztrestně plivat. A teď si vemte, že vlastně ta socha toho maršála Koněva, to není jenom nějaký Koněv. Za tím Koněvem je asi 144 tisíc padlých sovětských vojáků, kteří padli při osvobozování Československa. Navíc, kdo vykládá o tom, že jaksi Koněv to bral takovým způsobem, že dopustil takový ztráty, ale nic jiného mu nezbývalo, protože nejdůležitější směr byl jaký? Berlínský směr, čili to šlo tam jihem, že jo? Teda severem ano. Přes Polsko, že jo, nejkratší cestou. Tady to byl směr takzvaný vedlejší, na který se až tak moc nehledělo a nebyl až tak moc podporován. Nejdůležitější bylo zadusit Hydru v jejím doupěti a to byl Berlín. Jo, takže prostě nevím, já to nemůžu strávit, ať si o mě kdo chce, co chce říká, že jsem rusofil, já nevím, co všechno, ale to, co udělal ten pán s těmi svými rozchledy, to byla zbabělost nejhrubšího zrna. A plivnutí do tváře všem těm obětem, které, nebo těm vojákům, kteří padli při osvobozování Československa. To přeci takhle není možný. A vyřizovat si účty s nějakou sochou,
dokáže jenom primitiv. Jak to říkal pan prezident s těma, že jo, obrazoborectví a tak dále. No ale zase, když už takhle postupujeme a ten Západ se propadá a propadá někam, tak aby jednoho krásného dne jsme nemuseli, nebo zrovna tihleti pánové řvali, a proč nejdeme do Rusku teda, proč neobchodujeme s Ruskem, proč neobchodujeme s Čínou, proč my tady takhle chcípáme, proč to nezařídíte, premiére, proč nezařídíte toto, támhle to, proč, když tady není benzín a nafta, tak proč to nekupujeme z Ruska, jo? Budou první, kteří budou řvát při takových těch, aby si zase nahonili politické body a budou klást tu stupidní otázku, proč. Na to je jednoduchá odpověď, protoč. No. Víte, ono to je přesně, ještě, ještě to je mnohem horší, protože pokud já jsem se bavil s lidmi, kteří do Ruska často jezdějí, tak, anebo tam dokonce žijí, tak Rusové nás pořád berou jako bratrský národ. Ovšem to, co provádí náš stát v současné době, a to už ani nepočítám naše nesmyslné členství v NATO, tak ten vedení toho Ruska nás musí počítat k nepřátelským státům. A protože tady neustále vidíme snahy o rozpoutání konfliktu, Spojené státy hlavně, samozřejmě NATO, to je jejich organizace a MOPSLIK, Evropská unie se musí přidat, tak my budeme první na odvetným úderu eventuálním. To si tyhle ty, pane generále, lidi vůbec neuvědomujou, že my tím, jak se chováme, takže v podstatě ze sebe děláme cíl, target. Myslím, že ať je to tak nebo onak, jestli si někdo, jak si tady někteří myslí, že jsme pupkem světa, tak jsme zadkem světa. A myslím si, že Rus nebude plýtvat svými prostředky na takovou prdelku, jako je Česká republika, ten má daleko jiné cíle, který budou mít vliv na to, jak dlouho ta válka bude trvat a kde si cosi a tak dále. Česká republika v tom nehraje vůbec žádnou roli. Česká republika je nic. No, takže jako jestli si někdo myslí, že tím, že odstraní sochu maršála Koněva, tím, že mu na západě budou všichni tleskat, jo, a oni mu budou tleskat, ale až přijde krize, tak se na něj všichni raz, dva, tři, tak jako už to udělali několikrát v historii a udělají to znova. Ano, jistě. Nějaká Česká republika, co to je, kdo to je, Samozřejmě. Představte si, dneska mi poslal kamarád videoklip, kde jakási americká stanice vysílala, že na Slovensku je to špatný s borovičkou, protože při tom tempu, jakým se vyrábí borovička, takže vlastně budou vykáceny prakticky všechny borovicové lesy. A v podstatě to všechno Slováci vychlastají, všechny borovice. Tak jsem u toho seděl, smál jsem se, až mi tekly slzy. Protože jestli něco takového možný, tak už je možný všechno. Aby nějaký redaktor, jo, prostě házel do světa, že borovička se vyrábí z borovice. Tak to je prostě... Tak jsem se smál, fakt až mi tekly slzy, protože jsem si říkal, no... To snad ani nemůže být pravda, aby byl někdo takovejhle debil. A on, je to prostě tam komentátor a on to řve do světa, že Slováci nebudou mít borovice, protože je vychlastají. Tak to bylo jenom pro zasmání. Po úrovni našich novinářů to je, nemá cenu povídat.
Teď se vás zeptám... To nebyl náš novinář, to byl americký novinář. Tam no tak přeci, u těch... V Americe je všechno dobře, tam je všechno... Jistě, tak u toho... All right, a... Jistě, v Americe, Američani. Víte, no, nechme toho, protože to bychom se dostali na to. Já se chci zeptat na to, co teďka trápí svět a to je, jak vy se díváte na ten... na tu pandemii, na ten koronavir. Jsou tady lidi, kteří to zpochybňují a dokonce jsem četl takový konspirativní teorie, že to vůbec není pravda, že tam v té Itálii a v té Americe nebo v tom New Yorku pohřbívají do země prázdný rakve, že tam jsou nemocnice nepřeplněný nemocnýma, ale že jsou poloprázdní, že to je všechno jenom mediální humbuk. Jak na to se díváte na tu pandemii vy? Myslíte si, že to je humbuk, nebo to je opravdu nebezpečný? Říkám, já jsem na to dneska jednou odpovídal, já nejsem epidemiolog, ani virolog, ani žádný další, ten, který to studoval a který by o takových věcech měl mít přehled. Takže já se snažím nepodlíhat ani jedné, ani druhé straně, ale zase si říkám, že jestli teda od samého počátku v podstatě ti, kteří s tím přicházeli do styku, se snažili co nejúčinněji chránit, aby zabránili tomu přenosu z těch nemocných na sebe, tak asi v tom něco bude, protože jako jinak by chodili, že jo, jenom s rouškama, na co mají štíty a na co mají ty obleky a na co mají další věci. Jeden fakt je ten, že prostě je to asi pravděpodobně nebezpečný. Sice je nás 7,5 miliardy, že jo, a ty ztráty, které jsou zatím způsobeny s tím koronavirem, jak si k poměru k tomuto číslu jsou zanedbatelné, i když tristní, čímž jak si nechci říct, že bych schvaloval tyhle ty, ale ty konspirační teorie, že to uniklo z laboratoře a neuniklo z laboratoře, že někteří taky říkají, že už se konečně na nás ta příroda nakrkla, že jsme takový rozežraný a že už nevíme, co roupama, takže vymutovala nějaký takovýhle sajrajt a poslala ho na nás. Jo, těch teorií a konspirací, ať už konspiračních nebo jakýchkoliv jiných, je spousta. Takže jako vyznat se v tom, to může pak tak jedině pan Primula možná říct, jak si ze svého pohledu virologa, co je pravda, ale asi tu pravdu znát nesmíme a nikdy ji znát nebude. Protože kdybychom ji znali, možná bychom se divili, ať už to kladném nebo negativním smyslu slova. No, ono. A druhá věc je ta, že když se na to podíváte, to, co běhá v té televizi od rána do večera, nás piglujou nárůstem tam, počty mrtvých, jo, a člověk vlastně od té televize odchází naprosto zdeptanej, jo, slabší nátury tomu podlíhají, navštěvují psychiatry a perou do sebe prášky od rána do večera. Jiní zase to řeší tak, že si prostě nalejou, nakapou do stroje, jak říká Izer, a tak dále, takže cesty řešení jsou různé, ale prostě domnívám se, že nikdy pravdu se nedozvíme. A poslední věc, tím bych vlastně tu hodinu chtěl, že bych chtěl poděkovat všem těm paním, slečnám, které pracují v těch obchodech, které prostě stojí tady fronty u té švadlenky, kupují prostě látky a sami doma prostě šijou roušky pro lidi, vemte si, donášejí to na obecní úřady, dávají si to mezi sebou a tak dále. No to je přeci něco tak úžasného, to jsem nikdy netušil,
že ty zlatý český ručičky dokážou takovýhle věci a že v tomhletom případě, jak jsme se semkli, jak ty lidi prostě se snaží pomáhat a drtivý většině naprosto nezjištně, že jo, koukal jsem na tu včera v televizi, dávali tu 88-letou paní, která tam, že jo, šije ty roušky, je vidět, že paní udělá jich, já nevím, pár za ten den, jo, protože samozřejmě z hlediska věku a tak dále, není to žádná strojovna, ale prostě snaží se pomoct i takovýto lidé, jo, sestry, doktoři, no a už vůbec, že jo, teď si vemte, chtěli nám sem přisunout těch 14 z Francie, přisouvali zrovna 14 z Itálie, proč nepřisouvali zrovna 14 ze Španělska, jo, takže, že jo, ta zátěž těch doktorů a těch sester v těch nemocnicích je obrovská, my jim tam ještě takhle praskneme nějaký, který jsou, mají buchy, jaký ten kmen, že jo, který vymutoval z té prapůvodní substance, jo, takže vystavíme zase další lidi dalšímu. Já říkám jednu, vyřešme problém doma. Ano, přesně. A jestliže budeme mít takový kapacity, tak pomozme i těm druhým. Já proti pomoci nic nemám, ale až v momentě, kdy jsme vyřešili náš problém. Poslední věc je, nechápu, když máme tady takový kapacity, jsou tady lidi, kteří ochotně dělají vlastně za nic, vynalézají, dělají s těma 3D tiskárnama ty ochranné štíty, dělají s 3D tiskárnama ty respirátory a tak dále, tak my musíme ausgerechnet dávat do Ameriky jakýsi firmě, aby nám to sem vozila. Mm-hmm. Tak to zase dostali nařízeno, zrovna to jako s těma vrtulníkama. Ano, asi ano. Takže jako, rozumíte, v tom je takových protimluvů, takových věcí, které v člověku vzbuzují podezření, že to není pravá, ale že to je levá. Tak a tím asi tak. Bychom si mohli dát, pane Kapon, co říkáte, abych si přestávku, dám suchou v krku. No, dáme si přestávku do 4:15, pane generále, já pustím nějakou muziku. Zůstaňte připojený a ve 4:15 se zase ozvu. Těším se na dotazy. Tak, už tady píšou. Takže ve 4:15. Zatím. A jsme tady zpátky. Já volám pana generála Henka Blažka. Slyšíme se, pane generále? Pane Kapal, se u přístroje připraven. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer vám, posluchači. Protože tady máme otázky, tak já jenom hned se na ní dáme a já jenom upozorním, že můžete, vážení přátelé, i volat panu generálovi otázky, protože to je přímo do vysílání, protože telefon, studiový telefon s číslem 731 720 756 je zapnutý a připravený. Takže já vám první otázku. Tak, dobrý večer, pánové. Chci se zeptat pana generála Henka Blažka, jestli má nějakou představu, jak ochránit naše lesy, kůrovec, vodu a půdu před rozkrádáním. Já osobně miluji naše řeky a lesy a bojím se, aby jsme o ně brzy nepřišli. Ještě chci říct si panu Blažkovi, že je borec, kterého si nesmírně vážím a svojí rétorikou mě připomíná mého zesnulého tatínka. Díky, Michal z Brna, a držím vám palce já i mé blízké okolí. Tak, pane generále, máte nějakou představu, jak ochránit před kůrovcem lesy a tím pádem i tedy vodu, protože jakmile se přijdeme o lesy, tak přijdeme o vodu. No, tak to je přímá úměra, les rovná se voda. A byli jsme tady svědky experimentů těch takzvaných bezzásahových zón, kde vykládali různí taky věci, že příroda si pomůže sama. Jak si pomohla, vidíme samozřejmě na těch výsledcích. Lesy zničený, sežraný kůrovcem, protože se
nechal ten kůrovec v tom raném stádiu, prostě nekácelo se, neošetřovali se ty stromy a kůrovci se dovolilo, aby se prostě takovýmhle způsobem rozmnožil. Já jenom se obávám toho, že Česká republika zase bude na paškále, protože s největší pravděpodobností dojde k tomu, k žalobám, protože Šumava sousadí s Bavorským lesem. Buď to přišlo odtamtud, anebo to přišlo od nás. Jednoznačně ale bez toho, aniž bychom proti tomu kůrovci nebojovali a nezasáhli, tak to prostě není možné zvládnout takovouhle věc. Podívejte se, je to, dalo by se to přirovnat k té pandemii koronaviru, jo? Taky jsme ze začátku svým způsobem přešlapovali, až najednou jsme se nestačili divit, co z toho všeho vzešlo. A ten kůrovec, to je to samý. Od samého začátku se mělo s ním efektivně bojovat, kácet, odkůrovat, chemicky ošetřovat a tak dále a tak podobně. Bývalo by se tomu zabránilo. Já vím, o čem mluvím. Já jsem, když tenkrát padla Šumava v 86., tak v roce 87 jsem s kontingentem vojáků pracoval v šumavských lesích a likvidovali jsme kůrovce, který se rozmnožil v těch padlých stromech. Takže a ohrožoval v podstatě celou Šumavu. Podařilo se úplně zoufalým a nadlidským úsilím se to tenkrát podařilo zastavit, což dneska se neudělalo a výsledek je takový, že se dívám na tu Šumavu a vidím Krušní hory svýho času. Jo, prostě katastrofa. Katastrofa, která nemá obdoby. Jo? A jestli takhle budeme pokračovat dál, tak tady žádný lesy nebudou. Tak já bych jenom panu Michalovi z Brna připomněl, že bych rád příští týden udělal pořad s panem inženýrem Simonem, což byl bývalý ředitel Šumavy, Šumavského parku, odborníkem právě na kůrovce. Takže mám to v plánu, že bych s ním rád udělal pořad právě o tom, co by se teď na jaře a přes ten rok mělo dělat s těmi lesy. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Halo? Můžeme hovořit? Můžete hovořit? Neposlouchejte to v rádiu a mluvte v tom. Halo? Takže pán nás neslyší. Takže to je problém, neslyšel nás. Takže vemu další telefon, teda další SMS-ku. Dobrý večer vám oběma. Pan Blaško je výjimečný a hlavně vlastenec a má pravdu. Nic nám Brusel zadarmo nedá, právě naopak chtějí nás ve V4 zničit. Merklová a Lejnová jsou k ničemu, jsou to poslední křece Evropské unie. Brzy se ten bordel snad rozpadne a udělal jste moc dobře, že jste tam teď nejel. Měl by někdo asi radost z toho, kdybyste vy, náš vynikající zástupce České republiky a vlastenec, onemocněl tím hajzlem virem. Přeji oběma zdraví, Libor Bartoněk z Hluboček. Tak jak myslíte, pane generále, že to v té Evropě po tom koronaviru dopadne? Protože třeba italský premiér Conte, a to je socialista, tak ten už má plné zuby Evropy a říká, že jde vyspat. Podobně to je v Rakousku, podobný názor, ten už je dlouhodobě známý, má Maďarsko, ale v současné době i Polsko. Tak jak vy vidíte budoucnost Evropské unie teď, když naprosto zklamala s tou pandemií? Tak oni se snaží to omlouvat tím, že nemají žádné pravomoci na zdravotní systémy jednotlivých členských zemí, tu svoji neschopnost. Peníze perou někam úplně jinam, snaží se neustále držet při životě ten takzvaný Green Deal a nepřestanou s tím. Jo, prostě, když se na to podíváte,
tak tady v Česku byl jeden myslitel, taky ministr zemědělství, který prohlásil, že takovýhle zemědělství nepotřebujeme, že my dovezeme levné potraviny ze zahraničí, a začalo to kamionový show, jo, který porodilo Gretu. Prostě to je něco tak šíleného, že to si člověk ani neumí představit. Někteří dneska, že jo, když už jsem to nakous, tak někteří ekonomové vykládali, jsem to poslouchal, že jo, ve zprávách v televizi, že potraviny půjdou rapidně s cenou dolů. Opak je pravdou. Ano. Dramaticky stoupají ceny potravin, ne jak nás tady oblbujou s tím, že budou drahý jenom, že bude drahé jenom ovoce a zelenina, protože to nebude mít kdo sklízet. Tady mají 150 tisíc nezaměstnaných a on jim nikdo neporučí, že prostě buď půjdete na sklizeň, anebo nedostanete nic. Prostě my jsme takový tady fanfaroni, že my si tohle to můžeme klidně dovolit. My sem taháme prostě ze zahraničí, agentury z toho žijou, z každého mají pomalu 60 korun, jo, z hodinový mzdy a jejich tady jak naseto a všichni to sem tahají, jo, místo aby úřady práce v součinnosti s ministerstvem zemědělství šikovali ty lidi, prostě chcete, tak běžte, tam máte práce, tam vám to zaplatěj. Ale to bohužel od práce většinou bolej ruce, že jo? Ano, ano, ano. Tak já teď zkusím vzít zase telefon, doufám, že to bude fungovat. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane kapele, dobrý večer, pane generále. Velice si vážím vaší práce a měl bych na vás takový dotaz. Dneska mi volí, že snad Ruská federace měla v rámci pandemie poskytnout Spojeným státům respirátory. A já se teda ptám, to už bylo zrušený embargo vůči Ruské federaci? A ještě, jestli poznámečku, ten dobytek Kolář, ten tu sochu odstranil před večer výročí 75, teda před večer výročí osvobození Československa. To je takovej hnus, že se o tom někomu nezdá. Děkuju pěkně, přeju hezký a příjemný večer. Naschledanou. Naschledanou. Tak já s vámi naprosto souhlasím ve vašem prohlášení. Embarga samozřejmě vůči Ruské federaci zrušena nebyla, ale Ruská federace vlastně pokud to poskytne, že jo, tak to žádný prostě embargo nemá s tím nic společného, prostě Rusko se rozhodlo, že to poskytne, tak to poskytne. To je to samé, jak tady vyřvávali ti havloidi a kavárníci okupace Itálie. Ano, ano. Putin tam poslal, já nevím, kdo to říkal, Štětina? Nebo Štětina, myslím, Štětina. Z těchto těch myslitelů, jo. Okupace Itálie Ruskem. Oni jim tam pošlou doktory, oni jim tam pošlou personál, aby jim pomohli zvládnout takovouhle tu příšernou záležitost. A tady prostě takovýmhle způsobem se vystupuje. No, ten Kolář to teda jako dorazil. To teda si myslím, že z toho se budeme lízat ještě hodně dlouho. Hodně dlouho. A bude nás to stát obrovské úsilí, aby jsme se z toho vůbec vylízali. Je to tak. Já navíc mě zklamal, no tak zklamal, to se od něj nedalo nic čekat od pana ministra zahraničí Petříčka, kterýho já považuji ještě snad horšího, než byl Karel Schwarzenberg jako ministr zahraničí. Takže se v podstatě vůbec nic nedělo, i když tam právníci, já jsem to četl, dávali tam trestní oznámení nějaký, tak tam bylo porušeno několik zákonů od pana Koláře. No to je jedno. Já vemu, pane generále, další dotaz. Dobrý večer, pane kapale a pane generále Blaško. Měl bych s dovolením jednu otázku, jedno přání na pana generála. Nejdříve otázka.
Jaký je váš názor na situaci na řecko-turecké hranici, kde migranti i s podporou turecké armády ohrožují Řecko a snaží se proniknout do Evropy? A naše vláda mlčí. A nyní to přání. Přál bych si, abyste se stal naším budoucím prezidentem, a tedy doufám, že budete kandidovat. Budete? Přeci si naši občané nezaslouží připravovaného sluníčkářského generála Pavla, člena Aspen Institutu. V naší zemi je třeba nastolit řád a disciplínu k dodržování platných zákonů. Děkuji, co pro nás občany děláte. Přeji hodně zdraví a pevných nervů. A poděkování patří i panu Kapalovi. Děkuji oběma, Oldřich z Pardubického kraje. Tak, nejdřív to Řecko, to už jsme o tom hovořili. Tak... Tam je prostě situace, a vzhledem k tomu, že naše média mají starosti s koronavirem a tohleto se domnívají, že je podružná záležitost, ale já mám takový dojem, že ten konflikt mezi těma dvěma zeměmi může přerůst něco naprosto nepředvídaného. Ano. A bylo by dobře, aby všechny státy prostě napnuli diplomatické úsilí k tomu, aby se našlo řešení, jak ty migranty z toho Turecka i z té řecké hranice dostat tam, odkud přišli. Jedna taková věc přišlo mi, že jak mi chodí ty e-maily od různých poslanců, tak urgentní řešit situaci na řecko-turecké hranici, kde strádá 42 tisíc uprchlíků, jo, a kteří prostě potřebují pomoc, a kde si, já jsem mi napsal, prosím vás pěkně, už mě s tím neotravujte. Mě to, jak si domnívám se, že to nejsou žádní lidé, kteří jsou pronásledováni ve svých zemích, ale že jsou to prachsprostí migranti, kteří sem jdou jenom za vidinou prostě lehkého života, a že my jim tady budeme sloužit a všechno jim budeme strkat pod rypák, a oni tamhle pak ukazujou, jak tam vyhazujou jídlo, to oni žrát nebudou, jo. Samozřejmě, že jo, naši prarodiče říkávali, doma jes, co je, a venku jes to, co ti dají. Ano. Takže jako v tomto smyslu prostě, a jestli skutečně už ta situace, si myslím, nazrála natolik, aby toto diplomatické řešení s nalezením prostě konečného, nechci to používat jako řešení, konečné řešení migrační otázky, co by mě nenapadaly zase, to jsem fašoun, to je v žádném případě, ale přísně a přesně rozdělovat. Dokáž, že si... Haló? Vydržte chvilku. Dobrý, okay. Dokáž, že si ve své zemi pronásledován, máš pas, nemáš pas, mazej. Máš drahý telefon, kde jsi k tomu přišel, mazej. Prostě to jsou ekonomický migranti, který se někdo prostě se zkouší pašovat, aby nám tady zlámal krk. A o Erdoganovi je známé, že on by rád měl sultanát, do kterého bychom my tady všichni patřili. Proto nám sem hrne ty muslimský migranty. Proto nám je sem dává. Je třeba se proti tomu postavit, pane premiére. A to, co tady je, protřídit a okamžitě pryč s nima. Tady nemají co dělat. Nemají tady z historického hlediska, nemají. A ještě se tady budou roztahovat, ještě budou po nás požadovat svoje školky, svoje, a že oni si budou žít po svým, tady neexistuje. Neumíš do dvou let jazyk, pryč. Nechceš se smířit s tím, že my tady máme jinou kulturu. Prostě nebudeš tady.
běž, vrať se, odkud jsi přišel. Co se, tak, týče, pane... co se týče té kandidatury, na to mám zatím tuto odpověď. Když budou občané chtít a to, že chtějí, že prostě se sežene to patřičný penzum podpisů, tak samozřejmě kandidovat budu. Když nebudou chtít, a tímto já nepůjdu způsobem, že bych se prosil někde v Senátu, že bych se prosil někde v parlamentu. Ani náhodou. Protože já potom budu moc klidně brďo říct, podívejte se, lidi to chtěli, tady máte, podívejte se, já jsem se nikoho nemusel prosit, já nikomu taky do zadku nepolezu. Je to na vás, na občanech. Budete-li chtít, budu tam. Nebudete-li chtít, nebudu tam. Slovo chlapa. Víc nemám, co k tomu říct. Tak a máme tady další telefonát. Dobrý večer, no, teď můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane generále, tady je Jarek z Brna. Mám dvě otázky. Za první, ptá se ho teda jako vojáka. Jak on to vidí, naše armáda, respektive to torzo ty armády, je teďka na těch misích, lítá to po Afganistánu, po Mali a tak dále. Mají vůbec nějaký výcvik, taktický výcvik, myslím, proto aby vůbec byli schopni bránit naše teritorium? To je první otázka. A druhá otázka, pan Derlech tu v pátek, jak jsem si díval na to na net, tak tam byli migranti, zase tam dělali teda virvál, auta rozbitý a tak dále, policajti to museli rovnat. To se ještě nikomu z toho Bruselu, tam z toho parlamentu takhle nestalo, že by dostal od nějakého toho migranta počuní, že by se mu otevřeli oči? Nebo to jsou všichni tak zabednění? To snad ani není možné, jo? Děkuju vám moc krát, přeju vám všechno nejlepší a dobrý nervy. Dobrou noc. Dobrou noc a díky. Poslechněte si odpověď pana generála v rádiu. Já to jenom odzadu. Jsou zabednění. Nevím, v čím žoldu vystupují, v čím žoldu takhle se snaží prostě tu Evropu jaksi pohnat úplně někam jinam, než se vyvíjela celých 2000 let. Jo? Takže bohužel tak to je. Jsou zabednění. A když se podíváte na ty naše poslance, vemte si paní Šojdrovou, vemte si další, jak hlasujou v otázkách migrace a jste doma. Nemusíte ani chodit za hranice. A je vám to hned jasný. Jo? Co se týče naší armády, já na to mám svůj vyhraněný názor a jsem přesvědčen o tom, že způsob, jakým se to vede tak akorát tam, kde odkud není navratu. Prožil jsem několik reorganizací, prožil jsem několik prostě záležitostí s tím spojených a vždycky to bylo ne ku prospěchu věci, ale vrhlo to vždycky armádu o 5 až 10 let zpátky. Jo, takže přišli jsme o personál vycvičený, přišli jsme o spoustu dalších a dalších prostě věcí. Jo? Vím, o čem mluvím. Já jsem zažil těch reorganizací tolik, že už je mi z toho, že jsem rád, že jsem z toho vypadl, protože ti, kteří ty reorganizace takzvaně organizovali pomocí rozkazů, jo? Tak to byli všechno lidi, kteří neměli na to ani aby řídili kolo, natož, aby řídili armádu. Tak co si budem povídat, když jsme tam viděli ta jména těch ministrů obrany, no tak to byli opravdu šašci. Tak. V ministrech obrany to nehledejí. Hledejte to v těch, kteří těm ministrům nebyli schopni vyargumentovat, že tudy cesta nevede. Oni mají politickou zodpovědnost, ale bohužel nenašel se nikdo, kdo by se jim postavil. Ano, ano. Samozřejmě, že to bylo tak, že když se jim postavil, tak to teď nebyl pryč, že jo, samozřejmě, že si tam dali potom takovýho, který jim všechno odkejval, jo,
Mluvíte, pane Wachmeister, oni jsou hlava. Ano, ano. Prostě takovýmhle způsobem. Je to a pokračuje tak. To, a pokračuje to dál. Dál, ano. Tak další dotaz z SMSky. Zdravím do studia, pane generále. Jaká byla reakce v Evropském parlamentě na tu vaši vestu ušitou v národních barvách? Ještě bych se chtěla zeptat, jak vidíte budoucnost EU v této době a jestli je na místě vyhlásit referendum o vystoupení, jak prosazuje Tomio Okamura. Zvládla by to Česká republika, nebo je to předčasné? Děkuji za odpověď a zajímavé povídání. Hana z Jižních Čech. Tak, co se týče vesty, tak tu jsem si nechal ušít. Vzal jsem si ji, zaplatil jsem ji samozřejmě a pověsil jsem ji na ramínko a říkám, 5. je do Štrasburgu, nebo jak to bylo ten týden, první týden v tom, v březnu, pojedu do Štrasburgu, tak si pěkně vemu na sebe. Tak, okolnosti mi zabránily tomu, abych prostě se tam v té vestě prezentoval. Takže zatím vám nemůžu říct k tomu nic, akorát, že ta vesta, jak mě někteří nazývají, že jsem se stal šaškem a že urážím státní symbol tím, že jsem si z něj, tím, že mám tu vestu a tak dále, kromě těchto urážek na moji adresu. A jsem zaznamenal 90% z vás, kteří to schvalujete. Když se podíváte na americký americkou státní vlajku, tak to mají na plavkách, že jo, nosí to tamhle kdesi, tak proč já bych nemohl prezentovat, že jsem z České republiky a když mi berou vlaječku, že se nemůžu tam jako to mít před sebou, no tak, že jo, hledám cestu jinou. Jsem našel tuhle, uvidíme. Co se týče budoucnosti Evropské unie, a nevím, no, vidím to černě. Vidím to černě a teprve vlastně čas ukáže, jak to všechno bude. Zatím bych s tím referendem, nevím, jestli to není předčasné, ale myslím, že by bylo na to referendum třeba zvolit vhodný okamžik, který by znamenal poslední ránu té sani do vazu. Jo? Takže prostě oni, kdyby jsme byli sami a nepřidali se, nebo Italové, Španělové, Španělé a tak dále, Poláci, Maďaři, tak oni nás rozdupou na tisíc kusů, protože nás tady, že jo, my jsme všechno prodali nadnárodním korporacím a teďka vlastně jsme v jejich područí a děláme to, co oni si diktujou. Takže myslím si, že já to říkám vždycky při této příležitosti, že je potřeba sehnat dohromady prostě schopné ekonomii, schopné politology, a kteří by nám jasně řekli, když vystoupíme, stane se to a to. Jo? A na co musíme být připraveni, abychom v případě, že uspějeme s tímto svým vystoupením, aby jsme na to nekoukali jako svýho času ČSSD, když schodila vládu a nevěděli, co dál. To se nám nesmí stát. My musíme vědět, co bude za B, za C, za D až Z a podle toho postupovat. Tak já bych jenom dodal, že návrh na uzákonění referenda, obecného referenda bez jakýchkoliv přívlastků, leží v parlamentu už několikrát podáno. Tomio Okamura tvrdil včera ve sněmovně, netvrdil, on to říkal, protože to je fakt, že jenom SPD tam podávalo tento návrh 13krát. Předtím za celá ta léta od vzniku České republiky to tam bylo dáváno už asi 20krát. Takže toto složení sněmovny a senátu vůbec nedává šanci, aby ten zákon
o referendu mohl projít. Tím pádem ho nemůžeme ani vypsat. Uvědomují si vůbec tito lidé, že v případě, že zvítězí myšlenka evropského státu, superstát, vlastně ani senát, ani parlament nebudeme potřebovat, protože tady se vytvoří jakási řídící skupina v čele s nějakým gaulajtrem, ano, který tady bude prostě prosazovat to, co parlament evropský a ti panáci tam prostě odsouhlasí. Takže jako žádnej Benda nebude 30 let v parlamentu, žádnej Kalousek nebude 30 let v parlamentu. Všichni se budou pěkně poroučet, protože se stanou v ten okamžik vzniku evropského superstátu naprosto zbytečnými figurkami na šachovnici, který nic, prostě nic. K čemu bychom měli svůj parlament? K čemu bychom měli svůj senát? K čemu bychom měli svoji ústavu? To vše by bylo zrušené, protože by jsme byli gubernie, teď jsme kolonie, byli bychom gubernie a to by řídili úředníci a nikoli volení politici. A tyhle ti pánové si to asi neumějí uvědomit. Tak, ale jdeme dál. Pane generále, co říkáte na to, že byl náš šéf rozvědky BIS, pan Koudelka, vyznamenán přímo v Langley v sídle CIA? Není to vlastizrada? Zdraví a ptá se Jirka z Moravy. Já mám sice určitou představu, co tenhle ta organizace dělá, ale neznám detaily a nikdy je znát nemůžu ani nebudu. Pakliže budu prezident, tak budu mít možnost se s tím seznámit. A ani tak to nebudu moc nikde říct, protože to jsou všechno informace přísně tajné. Je dost možné, že pan ředitel Koudelka se podílel se svými podřízenými na nějaké prostě akci, která vedla ke zjištění třeba nějakého radikála, nebo těžko říct, jako, ale určitě bych v tomto případě hovořil o vlastizradě, protože to na to nemáme důkaz, že by působil proti nám, naopak. A že některé věci mohou se jevit i nešťastnými, to připouštím, ale v tomto případě takto hovořit prostě nelze. Nesouhlasím s takovýmto, máte na to právo, je to váš názor, ale já si dovolím s vámi nesouhlasit. A já zase tvrdím, že jakmile je vyznamenán ředitel nějaké tajné služby jinou tajnou službou, tak je to neklamné znamení, že ta velká CIA tu naši malou bisku řídí. Já jsem o tom 100% přesvědčený a vidíme to na každém kroku. Tak ale mám jiný názor, ale jdeme dál. Můžeme dohadovat. Jistě, to je věc názoru. Pravdu zná pan ředitel a pár zasvěcených. Ale já nevím, no. Ono se to dá, ono se... Znova říkám, dovolím si nesouhlasit. Jasný, máte jiný názor než já. Dobrý večer, pane generále, pane Kapale. Jak se tvářili, to už jsme tady měli v Evropském parlamentu na českou vestu, to už jsme tady mluvili o tom. A jestli jsou roušky i při zasedání Evropského parlamentu a Evropské komise... Tak vy jste tam nebyl, takže to nemůžete vědět. Já to netuším, nezlobte se, netuším. A dokud se neotevřou, já bych tam klíďo brďo jec mohl, protože na poslanecký průkaz mě pustějí přes hranice úplně v pohodě. Jo. Mm. Ale vrátím se zpátky, tam budu, já nevím, 2-3 dní, vrátím se zpátky a tady budu povinně s manželkou 14-denní karanténě. Ano, to je pravda. Takže to ne. Já tam pojedu a podívám se, nebo až se otevřou hranice
až tahleta šílená pandemie prostě skončí. Jestli to bude za měsíc, nebo za dva měsíce, nebo až o Vánocích, jo, to záleží na vývoji této záležitosti, ale jako nevím. Tak další dotaz tady má, proč nikdo neomlátí Jourovou Babišovi o hlavu. A jestli byste byl pro nějakou akci na 9. května, žádná akce být nesmí, protože je zákaz shromažďování a ten do 9. května povolen nebude. Jestli jste četl, pane Láďo, teďka to rozvolňování, tak se s tím nemoc nepočítá. Takže to nebude žádná akce, takže pan generál by mohl stokrát být pro nějakou akci, ale nesmí být ta akce. Ta akce nebude nikdy povolená, protože říkám znova, ve stavu, ve kterém se nacházíme, bohužel. Tak a Láďa z Prahy vám děkuje za osobní setkání v loni na Velké dobré. Letos jsme to měli naplánováno na 9. května, bohužel jsem to musel zrušit právě kvůli tomu pitomému viru. Tak teď není pitomej, on je děsně chytrý. Já vím, ale pro nás, pro lidi je pitomej. Pitomej, protože musíme snášet důsledky. Ano, přesně tak. To chytrý koronavirus jak si jim vytvořil. Přesně tak, on je chytrý ve svůj prospěch a my to odnášíme. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Pepa ze Severu. Zdravím, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana europoslance, pana Blažka. Dobrý večer, pane generále. Dobrý večer. Dobrý večer. Chci jenom tak rychle, protože mě to tak napadá, když vidím, jak ty mladí teenageři i z Bruselu a v Berlíně, jak napadají policii a tak dále. Tu byly čerstvý videa, tak se jenom bojím toho, že strach nemám, já jsem vlastenec, takže já se spíš bojím toho, že co se bude dít, až jim dají zmešit, vydají nějaký zbraně těm mladým 16-17 letým pošukům a dají jim ty zbraně do ruky. A další otázku už pokud nebudu, protože je tam moc posluchačů a zdravím a přeju krásnou dobrou noc. Dobrou noc. Tak obáváte se toho, že tady ty migranti, kteří tady jsou nalezli v Evropě, že by mohli dostat nějaké zbraně, protože oni se k ním dostanou a v těch mešitách jsou tutově schované, už taky dvě nebo tři policie ve Francii vybrala a jednu v Německu a tam ty zbraně měly složené. No, dívejte se, už jsem se díval na zásah španělské policie proti demonstrantům, kteří demonstrovali za odtržení Katalánska. Už jsem se díval na zásah policie ve Francii proti demonstrantům, proti žlutým vestám, a pak jak zasahovali vůči svým kolegům hasičům a tak dále a tak podobně. Těch videí jsou mraky. A pak je vidíte, ty samé policajty, jak si nechají zapalovat auta, aniž by cokoliv udělali. Nechají po sobě házet kamení, aniž by cokoliv udělali. Nechají rozbíjet městský mobiliář. A tak nechají napadat lidi na ulicích, jo, aniž by cokoliv udělali. No tak to je potom něco schnilého v státě dánském. A jestli samozřejmě ministr vnitra připustí takovýhle stav, že prostě jsou takový a makový, ty makový dostanou přes držku lidsky a ty takový nedostanou nikdy, ještě se jim říká, no nebojte se, povíte to, my tady máme takový ten, to musíte být hodní, musíte být slušný. A pendrek nikde. Jo? Takže jako prostě pokud se dopouštějí takovýhle věcí, tak je potřeba a je na nejvýš nutné proti ním tvrdě a ze vší rozhodností zakročit, aby s tím přestali. Oni když dostanou párkrát přes držku, tak toho nechají. Tak mám tady další dotaz. Zdravím a velesklon. Jak nahlíží na neochotu české armády pomáhat domovu důchodců při koronaviru? Prý nemají kapacity, pan generál.
To je na odsouzení dotyčných. Díky, krvepřísedník Honza z Kralu. Tak já jenom, pane Honzo, že jsem se dočetl, že teď vyčlenila armáda poměrně dost velký kontingent lidí, vojáků, kteří půjdou někam pomáhat při tom koronaviru. Tamto, co se jednalo při tom jednom, tak tam pan ministr Metnář řekl, že na to nemá kapacity a jednalo se asi o 9 nebo 10 lidí. Tak pane generále, jak se to vyvnímal? Je to jako jestliže je to potvrzené, že někdo prosí o pomoc, tak mu ta pomoc musí být poskytnuta. Bergdeber. Vím, že specialisti z Liberce prostě pomáhají, Těchonín pomáhá, je připraven na zvládnutí krizové situace a další, ale tohleto bylo z největší pravděpodobností jenom to, aby byl nahrazen personál, který prostě vypadl z toho procesu, takže o ty starý lidi se neměl kdo postarat. Asi pravděpodobně. Pak to dělali hasiči, že jo? Ano, ano, dělali to hasiči. Že jo, ale samozřejmě už to vrhá, i když třeba, nevím, to bylo všechno jinak. A pokud se tohleto dostane do veřejnosti, tak veřejnost hned řekne, aha, no tak na co je vlastně máme. A to, že tamhle ty specialisté a lékaři a sestry a já nevím, kdo všechno prostě v zelených kamizolách pomáhá, kvůli jednomu takovýhle věci prostě je zlikvidováno. Takže nevím, vojci, každý sáhne sám sobě do svědomí, jestli se rozhodl správně nebo špatně. Já ho soudit nebudu, soudit ho budou tam ti nahoře. Tak mám tady další dotaz na vás. Dobrý večer, vážený pane Kapale a vážený pane generále. Je nějaká možnost odvolat z funkce Jourovou a Charancovou? Vím, že proto není vůle, ale kdyby se parlament nebo Babiš rozhodli, tak je to teoreticky možné? Děkuji, Eva Stišnova. Není. Ne. V žádném případě není. O mandát europoslanec může přijít jedině v případě jeho úmrtí. A nebo páchání závažného trestného činu, pro který bude vydán, a tím pádem bude sedět v bání nebo třeba pravě. A nebo se musí toho mandátu vzdát sám. Nebo se ho sám vzdá, ale... Ale odvolat nejlze. Ale Jourová žádný mandát nemá, ne. Ale prostě není páka na to, aby někdo odvolal. Ne. To musí, to je musela udělat zase, jak říkám, něco, co by ta Lejnová vykopla. Jedině tak, protože ona, kdyby udělala cokoliv, tak ona jako evropská komisařka snad nemůže být ani souzená. Nebo může, já nevím teďka, ale oni jsou to nad lidi v té Evropské komisi. Oni si myslí, že můžou všechno, že jo, pane generále? Tak nějak bych to řekl, ale bohužel problém je v tom, že prostě nikdo nic neudělá. Prostě jednou jsou tam instalovaní, Charanzovou zvolili voliči, je tam za určitých podmínek, může, ale nehne ani s jednou, ani s druhou, nehne nic. Ani kdo. Nehne z nic, ano, je to tak, máte pravdu. Tak další otázka. Krásný večer, pane Kapale, zdravím vás i pana generála. Udělal mě pan generál velikánskou radost, když by kandidoval na prezidenta. Má můj hlas a v každém případě, ať pan generál bez tu nosí. A nyní škoda, že se ten sraz nekoná, byla bych tam prvně. S pozdravem Zdeňka Getlová. Pane Kapal, mám ještě vaše fotky s paní Soňou v tabletu z Václaváku. Zdravím. Takže to nebyl dotaz. Jestli chcete, pane generále, něco k tomu říct? V té kandidatuře jsem to řekl, myslím, docela jasně. Jasně, ano. A tomu ostatnímu na tomu. No jinak my jsme taky... Samozřejmě, když už jsem si ji nechal ušít, tak jako ji budu nosit samozřejmě. Jistě, ano. A jinak, co se týče toho setkání, co jsme měli plánované, no tak jsme
pozvali, to říkám paní Zdeňce, i pana generála, protože to by byl významným hostem našeho setkání a myslím, že se vám tam taky líbilo minule, ale bohužel pandemie je potvora. Konat se to, jestli se to zlepší, tak by se to setkání mělo konat začátkem října. Snad už to půjde možné. Tak mám tady poslední dotaz, protože už máme hodně času. Dobrý večer, pane generále. Jak byste zhodnotil jako vysoký důstojník armády, jak byste zhodnotil úroveň české armády a jednotlivých složek té armády? Máme ještě vůbec něco, čím bychom si mohli ve světě šplhnout? Jak je to s naší kdysi známou chemickou jednotkou? Ptá se posluchač Pavel. No, já si myslím, že s těmi lidmi, kteří jsou u brigád, kteří jsou u podpůrných jednotek a tak dále, to jsou lidi naprosto na úrovni, kteří znají svoje řemeslo a ovládají ho prostě tip-top. Já skutečně to, co dokáží u těch útvarů, předtím nelze než smeknout. Horší už je to s těmi vyššími patry, no, ale tak co se dá dělat. No. Co se týče té chemické jednotky, na tom vlastně vznikla brigáda, teď je to, myslím, pluk, nebo co to je, chemické ochrany v Liberci, která prostě funguje. Když jsem byl volitelem společných sil, jsem tam nejednou si navštívil tuto brigádu tehdy a měl jsem možnost se s nimi seznámit nebo seznámit s jejich prací a činností v reálu. Opravdu to jako na ty hochy tam můžeme být hrdí. A protože jsou to skutečně odborníci na svém místě a já říkám před chvíli, že ti lidé ovládají svoje řemeslo a jsou skutečně jen dobří. Myslím si, že co se týče útvarů a jednotek armády, na ty mě nikdo nešahejte, tam jsou lidi, kteří si zaslouží naši úctu. Tak, jasná odpověď na dotaz našeho posluchače. Pane generále, máme po 9. hodině, takže musíme končit. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas a děkuji za povídání i za naše názory a přeju vám, abyste zaprvé měl silný nervy na ten Štrasburg a Brusel, za druhý, abyste měl pevné zdraví a nic žádný virus na vás neskočil a za třetí vám přeju hezký povelikonoční čas. Já vám, pane Kapel, moc děkuji za vaše přání a budu se snažit nějakým způsobem to popout, totež přeju i vám, aby se vám ten korunový virus vyhnul, protože to je, když ho máte v peněžence, tak se dá snadno léčit. Panditou a budu vylupovat banky, abych měl dostatek prostředků, nebo mi to sežere ten chytrý virus, ale chtěl bych na závěr poděkovat všem, kteří položili dotazy, kteří jaksi mě určitým způsobem nebo tak hezky podpořili. A chtěl bych znova poděkovat všem doktorům, sestrám, personálu, nemocnic, lidem, kteří nezištně pomáhají při výrobě všech těch věcí, které jsou potřeba k tomu, aby to paním, dívkám, všem, které vyrábí ty roušky doma, to dělají na strojích. Věřím, že jsem přesvědčen o tom, že když jsme zvedli hlas, že vláda konečně využije těch kapacit, které naše republika má, těch lidí chytrých, pracovitých a nebude cpát peníze někam vedle, do nějaký Ameriky, když jsou potřeba
tady. No. Tady to umíme, máme na to lidi, máme na to kapacity, tak pro Boha krmte naše lidi. Naše lidi to potřebujou. Ne Američani, ty mají svýho dost, ale my to potřebujeme. Takže děkuji vám za trpělivost, že jste se doposlouchali až sem. Přeju vám, abyste celou tu pandemii přežili ve zdraví, aby se vás ten koronavirus jaksi nedotknul, a pokud tak jedině velice lehce, a aby jsme se zase setkali všichni, až bude další setkání rádia. Takže přeju vám všem dobrou noc a jsem na vás hrdý. Pane generále, dobrou noc i za naše posluchače. Děkuji. Dobrou. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem generálem a europoslancem Hynkem Blaškem. A já si teď vám pustíme písničku Tomáše Ortela a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta je to všechno a přeji dobrý večer a dobrou noc. A ještě jedno upozornění. Zítra bychom měli mít, a já věřím, že budeme mít pořad od 20 hodin s Tomiem Okamurou. Věřím tomu, že zase nebude sedět do 3 do rána ve sněmovně. Takže to už je poslední informace odsud ze studia Beta. Dobrou noc.